Hezký nedělní večer. Bonsoir, milá Lubica, děkuji. Všimnul jsem si, měl jsem možnost koukat, co se děje v četu. To jenom, abyste věděli, jestli dávám pozor nebo nedávám pozor. Je tady poslední srpnová neděle a vlastně dá se říct takový, řekněme, poslední díl, aspoň pro tuto chvíli, ostud naší historie. Rudá groteska, jak tady zmiňoval Pavel, tak tato skutečně bude, protože tahle ta věc se vydařila. A dokonce se divím tomu, že jsem tady o ní ještě nikdy nemluvil, přestože jsem ji zařadil do své úplně druhé knížky. Takže dneska jsem tedy oprašoval, oprašoval, ale myslím, že to stojí za to. Pojďme se podívat, o co běží. Skutečně v naší minulosti se odehrál incident, při kterým, dneska by se tomu řeklo přátelská palba, se utkali mezi sebou na ostro s ostrýma nábojema jednotlivé součásti sboru národní bezpečnosti. A začalo to už v roce 1948. Co se stalo v roce 1948? Za hranice utekl nadporučík Vejvoda, člen nebo příslušník, abych tedy používal správnou, správné pojmy, tak příslušník sboru národní bezpečnosti. Josef Vejvoda utekl už v létě roku 1948. K jeho útěku byly samozřejmě vyslýcháni ti, kdo se s ním znali, ti, kdo s ním Přišli do styku. Jedním z nich byl praporčík SNB Josef Odvody. Ten tedy nejprve uvedl, že se s Vejvodou tedy scházel, nebylo to nijak důvěrné. Stýkali se v kanceláři a občas ve vlaku, když tedy někam jezdili, tedy míněno, předpokládám, z ubikace nebo z domova směrem na. Služeb, na kterou byli přiděleni. Zároveň ovšem, ale Josef Odvody udělal takovou, řekněme, osudovou věc. Vypověděl, že nadporučík Vejvoda se často stýkal s nadporučíkem Noskem. A přes nadporučíka Noska se STB, státní bezpečnost dostala na, na další. Pokračujme, pokračujme ve výpovědi Josefa Odvodyho. Dne 20. září, možná, že to bylo 13. září, v pondělí telefonovala mě manželka do Karlových Varevů, abych večer určitě přijel, že mě tam očekává nějaká žena a že se mnou musí určitě mluvit. Když jsem téhož dne večer přijel domů, očekávala mě tam již zmíněná žena, která se mě představila jako Ludmila Širlová z Prahy. Řekla mi svou přesnou adresu, však tu jsem zapomněl. Dotazovala se mě, zda znám nějakého pána jménem Vejvoda. Na to jsem odpověděl kladně, že je to bývalý příslušník SM. B, který utekl do zahraničí. Na to mi Širlová sdělila, zda bych nemohl jí přinést ti doklady jednoho muže, který chtěl přejít hranice a ty to musel zanechat i v batohu v lese na naší straně. Zmínila se mi ještě o tom, že tento člověk byl při přechodu pronásledován a proto musel batoh, kde měl své osobní doklady, odhodit. Ji. Během domluvy pak vytáhla dva kusy papíru, z nichž na jednom bylo uvedeno jméno onoho muže, který odhodil batoh i z doklady a které požadovala, abych se pokusil získat Na druhém papíru bylo napsáno sdělení strojem tohoto znění. Doručiteli tohoto dopisu vidí vše možně vstříc a vyho v každému jeho přání vejvoda. A ještě víme, že se podepsal zeleným ingoustem. Prosím, toto byla, řekněme, prvotní informace, a Josef Odvody vlastně vysypal státní bezpečnosti oddělení B5, mám pocit, naprosto všechno, co věděl. Takže si došli pronoska a začala vlna zatýkání. No a jedním ze zatčených byl praporčík Šlajs. Při který výsleších se zjistilo, že jednotka SNB Hazlov na Ažsku, je vlastně prolezla kontrarevolucionáři a třídními nepřáteli. A to v takové míře, že přímo příslušníci Zboru národní bezpečnosti se věnovali pašerácké či převaděčské činnosti. A pozor, praporčík Martin Schleiss zatčen byl tedy agencí IC, organizátor a průvodce ilegálních přechodů hranic ve velkém měřítku. Tento Schleiss byl podroben hloubkovému výslechu, a přiznal, že předal na hranicích Československa orgánům CIC, kterému na počátku jeho spolupráce se CIC představil uprchnuvší bývalý major SNB Divoký, jednak šifrovací klíč SNB, poplachový plán útvaru SNB a řadu opisů důvěrných a tajných rozkazů a spisů útvaru 9600. To byl ten centrální úřad, později velitelství pohraniční stráže. Oddělil se, označil se za vedoucího ilegální skupiny, která kromě organizování ilegálních přechodů vyvíjela činnost spravodajskou a za spravodajce skupiny označil sebe a vrchního strážmistra Šíchu, velitele Čety útvaru Zboru národní bezpečnosti Hazlov. Tudíž bylo tady podezření, velmi důvodné podezření, že stanice v Hazlově se jaksi zvrhla. Takže bylo třeba zakročit. Jan Vacek, velitel oddělení a také velitel akce, tedy. Začal osnovat plán. Potřeboval za, říkajme, zatknout velitele stanice Hazlov Šíchu, Josefa Šíchu, který byl ale velmi populární. A hrozilo, že by se mohla celá stanice při zatýkání vzbouřit. A tak se řešilo nejprve tedy v Praze, co s tím. Z diskuze se soudruhem poslancem plukovníkem Pavlem pozdějším ministrem poznámka na okraj vyšly dvě možné eventuality jak případ řešití a to že buď se přesuneme do házlova v autobuse jako součást uměleckého souboru SNB a z nastoupeného útvaru Hazlov, že vhodným způsobem odvedeme vrchního strážmistra Šíchu a provedeme jeho zatčení, nebo že vydávající se za orgány Fondu Národní obnovy nebo intendatury dostaneme se z podezření na velitelství Čety Hazlov a tam vhodným způsobem bez vědomí ostatních členů útvaru zatkneme Šíchu. Poněvadž před odjezdem do Hazlova bylo nutno provést ji technickou přípravu a učinit některá bezpečnostní opatření orgánu, tedy oddělení BF5, v souvislosti s touto akcí v Praze, dostal jsem se do takové časové tísně, že řešením použití autobusu byli bychom do Hazlova přijeli pod mě, a splnění našeho úkolu by bylo velmi stíženo, neli znemožněno. Rozhodl jsem se tedy pro řešení druhou eventualitou, která mi umožňovala použití malých sil a přesunu rychlými osobními vozy tak, že jsem měl zaručené, že akce bude provedena ještě za denního světla. Tudíž soudruzi tam potřebovali dojet o něco dříve, než by tam dojeli autobusem. Akci, protože byla konspirována, Taky nenahlásili ani krajskému velitelství STB západočeského kraje, nebo tehdy to možná ještě bylo ještě před tou reformou, takže krajskému veliteli, v, této, v tu chvíli to by byly ještě Karlovy Vary, a ani okresnímu velitelství STB, což se nakonec ukázalo jako taková jedna věc, která se soudruhům poněkud vymstila. Ovšem, uh, Jan Vacek spěchal, protože chtěl zatknout Šíchu ještě dřív, než bude podezřilý To, že, že se Šlajs nevrací z výslechu v Praze. Takže, uh, to, co vidíte uh, na ši označené šipkou v Hazlově, to je bývalá stanice SNB. A uh, tuto chvíli víte výrazně víc, než věděl velitel akce Jan Vacek, který přímo se tedy pasoval do toho, že tu zatýkačku tam provede on sám. Vyrazili do Karlových varů a dorazili, když dorazili do Karlových varů, tak se začali právě schánět potom, kde vůbec v Hazlově ta stanice SNB je, protože oni to jaksi nevěděli. Svým způsobem zatkli svého kolegu Františka Fiedlera a to, když projížděli Františkovými lázněmi. A a ten tedy později tedy vypověděl. Uh, před odchodem mě řekl praporčík Čížek, že až se vrátím, že se sejdeme na nádraží, budeme pokračovat i ve službě. Byl tedy odvelen ze služby. S poručíkem Suchým odešel jsem na křižovatku k hotelu Atlantis, kde stály tři auta se značkou B, tedy uh, značkou ministerstva vnitra. Poručík mě odvedl do prvého vozu, sedl jsem si vedle řidiče. A poručík suchý e, za mne vedle majora Vacka. Ve voze se mě major Vacek e, představil a hned se mě ptal, zda znám dobře Házlov. Když jsem mu odpověděl, že Házlov přibližně znám, vůsedal do pohybu a jeli jsme směrem k Házlovu. Pozor, tam ještě důležité zmínit, že od Karlových varů se konspirovalo autobus, eh, autobusy. Automobily nejeli přímo za sebou, ale měli předepsaný majorem Vackem rozestup 300 až 400 metrů. Eh, takže jeli, eh, vzali si, nevěděli kam jedou, vzali si někoho, kdo to teda taky jako úplně nevěděl a tak se museli cestou eh, nechat poučit. To se povedlo, protože před Hazlovem byly spuštěné závory. Když jsme přijeli k Hazlovu, byly železniční závory uzavřeny. Byl jsem vyzván poručíkem Jíšou, e to byl zástupce velitele akce, abych se šel zeptat do strážního domku, kde se nalézá přesně budova útvaru SNB. Takže naštěstí objevil se závorář, který jim poradil soudruzi vyražte tímto směrem. Jenomže Tady se nám přihodilo to, že se potkali dvě bezpečnostní akce. Jedna bezpečnostní akce, tedy soudruzi z Prahy, jedou, pardon, jedou zatknout šíchu velitele stanice a bojí se, aby se jim stanice nepostavila na odpor. Jenomže do toho, jak si nic nezjišťovali a nikde je stanice, tak si nezjistili, že ten den byla vyhlášena pohotovost všem jednotkám na čáře s tím, že zpravodajské služby zjistili, že československo-německé hranice má z Bavorska přejít asi 30členná skupina teroristů v civilu, kteří se pokusí přepadnout právě nějakou stanici Zboru národní bezpečnosti. Takže jedna z těch stanic, které byly uvedeny do plné pohotovosti, byla právě ta Hazlovská pod velením Josefa Šíchy. Co se stalo? Asi tušíte. Toto je výpověď Josefa Šíchy. Asi kolem 17. hodiny dostavil se na útvar v Hazlově velitel roty poručík Jan Konopásek z Chebu a dal mi rozkaz, abych vyslal tři třímužové hlídky do služby, a to jednu hlídku na Poustku, jednu hlídku k lesu u obce Vlastislav, okres Cheb a jednu hlídku na silniční křižovatku Polná, Fránky, okres Až Na základě tohoto rozkazu odeslal jsem na označená místa určený počet příslušníků na dobu od 19 hodin do 3 hodin ráno a tak dále, že má přijít skupina asi 30 osob někde v prostoru Lipstein Eichelberg. Mimochodem nenašel jsem u hranic ani Lipstein, ani Eichelberg. A tam tedy měli být i zatčeni. Asi kolem 20. hodiny odebral jsem se z kasáren útvaru a to na služebním motocyklu na křižovatku v Házlově s tím, abych tady mu vyřídil míněno sloužícímu že tomuto nemohu, nemohu dát i posilu, o kterou žádal, aby si zatím povolal jako posilu členy osadní milice. Tak tedy, horní šipka, stanice, kde měl být zatčen Josef Šícha, hlavně nenápadně, dolní šipka, křižovatka, kde se Šícha nalézal. Takže v tomto soudruzi, když už věděli, že jedou, ke kterému Baráku mají dojet, tak nevěděli, že ten, koho chtěli nenápadně zatknout, takže jak si je mimo své štábní pracoviště. No pojďme dál. Toto už je, toto už je záznam o provedení akce. U vchodu do kasáren útvaru byl odzbrojen strážmistr Jacola a spolu s praporčíkem SNB Gregorem dán pod dohled ostatní posádce aut, rovněž v civilních obleku, která zatím vystoupila z vozů a zaujila palebná postavení proti budově kasáren. Když byl takto uvolněn vchod do kasáren, vešli dovnitř orgánové veřejně, orgánové oddělení BPV, ministerstva vnitra, vrchní stráž mistr František Dražan, major Vacek, poručík Jíša a nadporučík Bohdanecký. Tito na strážnici Kasáren v přízemí zastihli službu konající strážmistry Václava Šrámka a Františka Kreče, které odzbrojili a svěřili pod dozor vrchního, vrchnímu strážmistrovi Dražanovi. Když krátce na to vstoupil na strážnici praporčík SNB Kočí, příslušník útvaru Házlov, došlo mezi Dražanem a příslušníky útvaru k zápasu, neboť tito se domnívali, že byli přepadeni nějakou tlupou civilistů, při kterém byl vrchní strážmistr Dražan příslušníkem útvaru Šrámkem ranou ze služebního samopalu zastřelen. Prosím, tady je důležité zmínit tedy jednu věc. Je dost divný, že tedy soudruzi vešli na stanici, odzbrojili raz, dva, tři, dá se říct, příslušníky, jednoho, který stál u dveří, a dva, který byly dole v, v místnosti dozorčího. A najednou se tam objevil čtvrtej. Nečekaně. Tohle to, co vidíte, je snímek, a kde je právě ona bývalá stanice SNB. Tam je trošku problém v tom, že oni chtěli úplně přijet za světla, ale vzhledem k tomu, že nevěděli, kam jedou, a zdržovali se, tak přijeli za tmy. A major Vacek si evidentně nevšiml, že budova má ještě vyšší Poschodí. Co on tedy, co on tedy dál vypověděl? Asi tři kroky vlevo od vchodu do budovy zahledl jsem dva strážmistři, strážmistry SNB a praporčíka Dražila. Se služebním průkazem v ruce vstoupil jsem do místnosti. Viděl jsem, jak praporčík Dražil provádí osobní prohlídku u jednoho ze dvou tam přítomných strážmistrů. Z tohoto jsem učinil závěr, že tento se postavil Dražilovi na odpor a vyzval jsem druhého strážmistra, který stal v místnosti uložených samopalů slovy Soudruhu strážmistře, posaď se prosím zde. Přičemž jsem židli dal asi dva metry dále od samopalů opiradlem otočeným ke středu místnosti. Takže tento strážmistr usedl čelem ke zdi. Přihlíže je k politické a státní nespolehlivosti části útvaru, jak vyplynula z výpovědi zatčeného šlajze. Vyšel jsem z místnosti před budovu a zavolal jsem nadporučíka Jišu. Za každou cenu najděte šíchu. Na nebyl přítomen. A to byla ovšem ta chyba. Protože uh, pan Kočí, uh, poručík Kočí, myslím, uh, tak ten evidentně vstoupil do děje z nečekané strany a sice z vyššího patra. Takže uh, pojďme se podívat, jak tuto akci uh, popisoval jeden z odzbrojených dvou příslušníků Hazlovské stanice, když tedy byl zatčen. Dále po našem odzbrojení tři z mužů odešli ven a nás střežili jen jeden z pistolí v ruce. Po odchodu třech mužů vstoupil do světnice, kde jsme stáli odzbrojeni praporčík, pardon, praporčík SNB Václav Kočí, kterého jsem poznal, jelikož jsem se při vstupu jeho pootočil. Civilista, který nás střežil, ke kočímu skočil a zvolal na něho po pistoli nesahat, načiž mu rukou sáhl na pouzdro z pistolí. Kočí svojí rukou přimáčkl ruku civilisty na pouzdro a řekl, pistoli nedám. Přitom kočí ustoupil snad dva kroky zpět a jelikož mezi nimi nastala tahanice o pistoli a my nebyli střeženi, skočili jsme na civilistu, který nás střežil. Civilistu jsme povalili na zem, Kreč držel ruku, Kreč je tedy druhý odzbrojený, který už nyní už bránící se a tak dále. On tedy skočil, šrámek skočil pro samopal, který stál ve světnici na stojanu, mezi tím kočí vyběhl ven do předsíně. V tu dobu padla rána na předsíni, která šla zvenku a zasáhla praporčíka kočího. Kreč, který ležel na zemi vedle civilisty, tahal se o zbraň, kterou držel civilista v ruce, křičel na mě, střílej. V prvém okamžiku jsem střílet nemohl, protože civilista se kryl krečovým tělem. No, a tak dále, a tak dále. Pokračujeme tedy tím, že on ho nakonec tedy na něj vystřelil, a pokračujeme, pokračujeme dál. Na chodbě tedy kočí dostal zásah a rozhodl se ustoupit do horního patra. Šrámek, když tedy se mu podařilo střelit onoho civilistu v místnosti, tak vyběhl na chodbu. V tu dobu jsem viděl skrze sklo výkladní skříně na ulici. V tu dobu jsem viděl nějakého civilistu, ve kterém jsem poznal určitě jednoho ze čtyřech mužů, kteří nás přepadli. Tento držel v ruce pistoli a vcházel z ulice do budovy. Já v tu chvíli na něho vystřelil skrz pootevřené dveře, myslím, asi tři nebo čtyři rány. Po vystřelení jsem viděl ještě, jak onen muž popošel a jinak jsem již nic neviděl, poněvadž jsem se kryl. Přitom jsem volal na kočího, který se mě neozýval. Slyšel jsem, jak kreč ihned telefonoval na útvarovou rotu v Chebu, že jsme byli přepadeni. Takže to byl, to byl Václav Šrámek. Pojďme se podívat v úvozovkách na výpověď Nestraného. To je výpověď přivezeného Františka Fiedlera, tedy toho, chce se mi říct, Františkána. Co nám řekl Františkán? Schoval jsem se za roh budovy, abych neskýtal cíl a vyběhl Bohdanecký, který se otočil ve směru k nám a vykřikl, už mám. Nečiž udělal asi dva kroky ve směru do středu silnice, kde byl však zasažen dalšími náboji na něho vystřelených, po kterých se svalil na zem. Na to zvolal některý z příslušníků z Prahy. Pozor, budou házet asi z oken granáty. Na Čech jsme utíkali se schovat asi 20 kroků výše a zde jsme čekali. Stál jsem asi ve čtvrtině silnice, když vyběhli z budovy dva příslušníci útvaru Házlov se samopaly v ruce, křičel jsem na tyto, soudruzi, neblbněte, vždyť já jsem z frantových lázní. V tom se ozval z druhé strany major Vacek, kterým říkal, že jest majorem a že je pověřený ministerstvem vnitra, na mu bylo odpovězeno, aby odhodil zbraň, což také major Vacek učinil. Takže tady vidíte, situace se nám obrací. Máme tady dva hodně střelený, to zní strašně. Příslušníky ministerstva z Prahy a jednoho méně střeleného, to je fakt hrůza, řekněme tedy méně, méně vážně postřeleného příslušníka Hazlovské stanice, který ustoupil do prvního patra. Pojďme ale k výpovědi dalšího Hazlovského a sice praporčíka Jindřicha Gregora, který byl zatčen, když se snažil opravit rezervu služebního vozu, protože tedy byla pohotovost, tak co kdyby píchli, tak byl dovezen na místo a Mezitím padlo ve služební místnosti útvaru několik střelních ran. Ze dveří vyběhl jeden z civilistů a padl zasažen střelou do prostřed silnice před budovou útvaru. Na to z prvého poschodí volal na mě praporčík kočí, abych zavolal doktora, že je těžce postřelen Ačkoliv jsem byl ohrožen krýcími se civilisty za auty, běžel jsem směrem k lékaři. Několik kroků za budovou na křižovatce stály čtyři ozbrojení civilisti, kteří přijeli uvedenými auty, kteří na mě namířili zbraně a odzbrojili mě a nařídili, že nikam nepůjdu. Postavili mě čelem ke zdi a řekli, padne-li ještě jedna rána na útvaru, že mě zastřelí. No, to je samozřejmě, řekněme, taková dost pozoruhodná logika, a každopádně můžu vám jenom tak, jako v předstihu říct, že Jindřich Gregor to přežil, aniž by byl škrábnut. Jenomže pořád tady teda máme přestřelku poměrně divokou přestřelku a ještě pořád nemáme, nemáme šíchu šícha byl jak víme na, na křižovatce kam měl zavedený polní telefon ale ten polní telefon nepotřeboval, protože to nebylo zase tak daleko, aby poznal, že se střílí. Tudíž e, vyrazil na místo střelby no, do Kasáre. A tedy. Tvrdí na to, uvedl jsem vchod služební motocykl a jel taktéž směrem ke kasárnám útvaru. Během jízdy, když jsem přijel po silnici, kde bylo vidětí na kasárna útvaru, před ním e, bydlí strážmistr Bohuslav opravy Bohumil Novotný, viděl jsem před kasárny útvaru státi tři osobní auta a uprostřed silnice pak ležeti neznámého civilistu, který nejevil známky života, a pak za prvním osobním autem dva neznámé civilisty, kteří se kryli za přední část osobního automobilu. V tomto okamžiku vyšla rána, z jaké zbraně nemohu uvést, přičemž mě střelal těla kolem hlavy. Po tomto výstřelu zastavil jsem svůj motocykl, který jsem zatáhl za roh budovy zpět, aby nebyl případně poškozen střelbou. A postavil jsem jej ke zdi. Vidíte, nestratil ducha přítomnost a, a chránil i motocykl. Sám jsem pak s velitelem osadní milice Kilbergrem přeběhl přes dvůr Sokolovny na dvůr útvaru, dále pak na silnici, kde se nacházely osobní auta. Vběhnul teda, vběhnul teda dovnitř, na tam teda našel postřeleného kočího, dole dalšího těžce zraněného neznámého civilistu a samozřejmě šrámka s krečem. V tomto okamžiku nacházeli se na strážníci dva mě neznámí civilisté, kteří drželi v ruce pistole, na které zvolal strážmistr Kreč. Jménem zákona ruce vzhůru. Taktéž vyzval jsem neznámé civilisty, aby odevzdali zbraně. Eee, ti to hned učinili a snad jeden z těchto prohlásil, že jsou také bezpečnostní orgánové. A to od ministerstva vnitra z Prahy jelikož mě bylo, jak jsem uvedl, ohlášeno strážmistrem Krečem, že byla přepadena kasárna útvaru a neměl jsem, nevěděl jsem jistotu, to asi neměl jsem jistotu, mělo být, zdali se jejich prohlášení zakládá na pravdě a viděl jsem ještě venku mě neznámé civilisty se zbraněmi v rukou, se samopaly a pistolemi. Vyzval jsem proto jednoho ze dvou přítomných civilistů, kteří o sobě tvrdili, že jsou taktéž bezpečnostní orgánové ministerstva vnitra Praha, aby šel ze strážnice před útvar a vyzval ozbrojené civilisty, kteří s nimi přijeli autem, aby šli na útvar a odevzdali zbraně. A prostě se s nimi nebavil a odzbrojil je všecky. A pokračuje. Na to pojednou jeden z civilistů vytáhl z kapsy kabátu služební legitimaci a legitimoval se jako major SNB Vacík nebo Vacek a prohlásil, že je s šéfem druhého oddělení na ministerstvo vnitra v Praze. Na to i hned vstoupil tento orgán v jednání s velitelem osadní milice Václavem Kilbergrem, kterého vyzval, aby naše příslušníky SNB osadní milice odzbrojila a zadržela jako zajištěné. Tento návrh majora Vacíka nebo Vacka jsem odmítl s poukazem, že milice nebude ničeho přebírati, že my službu budeme držeti dále a že o tomto i hned telefonicky zpravím představené horoty. Tam mělo být dále v Chebu. A, a tolik, tedy, tolik, tedy, tolik tedy šícha. Jenom, že to je, to je ještě dál. A, Další, opět vracíme se, vracíme se k Fiedlerovi, kde jsem viděl, že major Vacek ukazoval svůj osobní průkaz, který byl členem SNB házlov odmítnut jako bezpředmětný s podotknutím, že to není žádný průkaz, že legitimaci může mít dneska každý. Dále se major Vacek odvolával na to, aby hned vyrozuměli velitele Roty i velitele Praporu, aby se ti to dostavili na tamní stanici SNB. Tak aspoň, že na něčem se nám pánové shodli, že bude třeba zavolat velitele. A tedy domluvili se ještě na tom, že bude třeba odvést raněné. Ranění byly tři. Jedno z vozidel je tedy odváželo do nemocnice. A mezi tím pokračovalo urputné vyjednávání a přesvědčování se navzájem o tom, kdo je kdo. Pojďme, pojďme pokračovat dál, protože ani to nebylo úplně, řekněme, úplně jednoduché. Pokračuje Major Vacek. Uplynula asi jedna hodina doby, než se dostavil příslušný velitel Roty poručík Konopásek. Ani tento nebyl ochoten uznávat naše služební průkazy, a tak za neustálého ohrožování zbraněmi příslušníků útvaru Hazlov. Čekali jsme další hodinu, než se dostavil major Sedlář, krajský velitel Národní bezpečnosti z Karlových Varů. Tento nezařídil naprosto ničeho k vyjasnění situace, ačkoliv je mu dobře známa moje funkce ve sboru Národní bezpečnosti. Později, za přítomnosti majora Sedláře, byl jsem já a poručík jiše zajištění v jedné místnosti a ostatní účastníci akce v jiné. Věc se vysvětlila teprve příchodem krajského velitele STB, soudruha Stehlíka, který učinil všechna potřebná opatření k našemu uvolnění a odsunu do Chebu, jakož i později nenápadné provedení k zatčení všech členů útvaru Hazlov, které jsme nemohli pro nastalou situaci provést tím my. Uh... Takže soudruzi, tedy nakonec po přivolání třetího velitele, prokázali, že jsou soudruzi, kteří jeli zatknout soudruhy. To zní taky příšerně. Ovšem, Tady bych ještě ukázal jednu zajímavou podrobnost. Protože soudruzi z Prahy si stěžovali na soudruhy z Hazlova, respektive na soudruha z Hazlova, že na ně nebyli hodní. Je to vlastně situace, kdy se ukazuje, že tohle všechno mohlo být ještě daleko horší. A Členové zasahujících soudruhů František Pol Vojtěch Krása, Oldřich Steinberger a František Reichl vypověděli. Všichni z hora uvedení udávají, že při převážení zraněného vrchního strážmistra Františka Dražana z Házlova do nemocnice v Chebu služebním vozem prohlásil nás střežící strážmistr SNB od útvaru národní bezpečnosti v Házlově, jehož jméno nám není známo, že předtím, než naše vozidla dojela do Házlova, měl službu na jedné křižovatce, kamu mu bylo telefonicky oznámeno, že k Hazlovu přijíždějí tři auta s pražskými čísly, aby na ně zahájil palbu. Jak nám to onen strážmistr sám prohlásil s podotknutím, že kdyby byl zbrklý, takže došlo k ještě většímu neštěstí. Václav Šrámek, kterého měli na mysli, já bych mu přezdíval Rambo, protože má na své pažbě oba, oba zastřelené příslušníky státní bezpečnosti. Na to, na to tedy uváděl, respektive ve své výpovědi, v části před tím incidentem ještě vypovídal. V tuto dobu vyšel ven ze strážnice asi 2045 Kreč, myslím, s popelem, pak se vrátil a telefonoval polním telefonem k naší hlídce na křižovatku v Hazlově toto. Jedou nějaká auta od Vojtanova s poznávací značkou P, pořádně to prohlédněte. Tak tady se nám tedy liší popis. Jedni tvrdí, že na ně měl střílet, druzí, druhá strana se tedy brání, tvrdí, že je měl pouze pořádně prohlédnout. Nevím, jestli tedy pořádně prohlédnout za použití samopalu nebo kulometu. Jak už tedy víme, nakonec se soudruzi prokázali a členové převaděčské skupiny byly pozatýkáni. Ten jejich případ se táhnul až do roku 1952, kdy tedy byli odsouzeni jak jsem se dozvěděl v muzeu policie, celkem padlo 153 let vězení a dvě doživotí. Jenomže to bylo ještě v uvozovkách, dá se říct, z klika, protože kdyby se to stalo o rok, dva později, tak by se dalo očekávat, že tam budou padat i rozsudky smrti. Tehdy to ještě nebylo v uvozovkách ten vraždící mechanismus tak zajetý, takže ztráty na životech byly pouze dvě. Bohdanecký a, a, teď vidíte, teď tady, teď tady, nemůžu říct, který byl ten druhý zastřelený. No, každopádně byl to ten, byl to ten Estébák, který hlídal tak ten byl zastřelený a Bohdanecký byl zastřelený a Praporčík, tuším Kočí, tento teda nakonec, nakonec to přežil. Samozřejmě byl průšvih a někdo za to musel moct, takže na koho to hodit? A teď vám dám chviličku do přemýšlení, kdybyste byli majorem Vackem, na koho byste se to snažili hodit? Uh, nápověda, když v Rusku spadne letadlo a pilot nepřežije, vždycky za to může pilot. Uh, a, tady za to moh, tram tarara, podíváme se, Praporčík dražil, jo, to je ten zastřelený v té místnosti, Praporčík dražil, aniž by vyčkal, až já se soudruhem Jíšou vejdeme do budovy Házlov, tedy ve veřejné bezpečnosti, vyběhl po zastavení aut před budovou z vozu první. Zda se legitimoval strážnému, respektive členu sboru, stojícímu uprostřed vchodu do budovy, nemohu tvrdit Za ním vešel do budovy poručík Jíša a konečně já předložil uprostřed dveří stojícímu příslušníku útvaru Házlov svoji legitimaci. Takže uh, za to může. Praporčík Dražil, který tam zahynul, odpustí Praporčík Dražil. Já teda přiznám se, viděl bych tu hlavní blbost někde jinde. Major Vacek odpustí, za blbce tady byl Major Vacek. Protože vyrazil na akci, na kterou nebyl připravený, na místo, který neznal, který nevěděl, kde leží a když tedy už tam vtrhli, tak nezajistili celou budovu, a to se ukázalo být osudným. Pokud mám správné informace, tak Major Vacek, ještě u státní bezpečnosti, udělal hezkou kariéru. A zazvonil zvonec, a rudé grotesce je konec. Tak, dámy a pánové, tímto skončil úvodní referát, můžeme otevřít diskuzi. Přišlo mi to všechno natolik praštěný, že jsem to sem, byť tedy chvíli trvalou, než na to došlo, že jsem to sem všechno dal. Takže, dámy a pánové, tohle bylo přestřelka mezi soudruhy a soudruhy. Já se napiju a půjdu na vaše dotazy. Ah, doktor Taktikl, načelníku scénář v podobě výpovědí máte, co tuto akci zrekonstruovat. No, tady je ovšem jeden problém, že e, strážmistr Kreč který byl ten druhý, nejdřív odzbrojený, který se potom pustil s Dražanem do, do souboje. Tak já jsem jeho výpověď jsem ne, nezařadil, protože by v tom byl ještě větší chaos, než jaký chaos tam byl. Protože strážmistr tvrdí, že v okamžiku, kdy se tedy strhla potička, že tam byly tři na tři v té místnosti. Čímž to pádem úplně neodpovídá výpovědi ostatních. Takže kromě toho, že to byl bordel při akci, tak to byl s prominutím bordel i při vyšetřování a ve výpovědích. Jaké štěstí, že soudruzi neměli k dispozici taktické jaderné zbraně. No, no, my jsme ne. Ne, přišli bychom v Ohazlov v průběhu deseti let už po druhý. Tento rok bude silvestrovská anketa o největšího mistra svého oboru souboj Parašín versus Major Vacek. No, major Vacek byl, tý, jo, co se týče, jako, co se týče spackaných akcí, tak to teda, tak to teda stálo za to. Ještě tady, co jsem koukal, DK sloužil v Kadani 20 minut na opuštění kasáren. Aha, tak to je tady někde mezi vámi. Ještě tady poznámka, Lubomír Svoboda, ta už chybí jen Vinetu a Monty Pajtní. No tak Monty Pajtní to, si, to si zahráli, obávám se. Ti, už, ti se možná inspirovali čekám, jak se ozve někdo, jak to nemůže být pravda. E, ale no tak jo, e, to se samozřejmě, to se samozřejmě může stát. Ale jako jak tvrdí klasik, můžete s tím nesouhlasit, můžete proti tomu protestovat, ale to je jediný, e, co e, proti tomu můžete dělat. Tak e, já bych řekl, že Vackova cena bude taková menší, parašínova. No Uh, jestli Vacek neměl dceru, kterou si vzal Parašín, třeba. Uh, nejmenovala se Parašinová matka za svobodná Vacková. <laughs> Zdravím, <mladco>. Laco. <laughs> ja vidím, že myslíme naprosto stejně. <laughs> Protože <laughs> jako to tady, tady, tady se to podařilo. Yeah. Uh, subjektivně byl tohle nejdivnější případ, co jste tu řešil. V Házlově mám příbuzenstvo nějaké krečovy. No vidíte, no tak uh, máte tam můžete, máte uh, uh, téma tém k debatě při příští návštěvě, protože tohle uh, tohle které se uh, tohle se teda, to, tohle se nedá vymyslet, No. <laughs> Tak, ceny dělit podle data narození, tedy paraší na předchůdce Vacek, nebyl to učitel a žák. No, můžeme se to domnívat. Nemohla to být činnost zahraniční tajné služby, myslím tou informací o západních teroristech. To zas nevíme, která rozvědka infiltrovala kterou rozvědku a tohle už jako k tomu už se obávám nic dalšího jako asi zjistit úplně nepůjde. E, jako jednotku blbosti bych nechal parašína, ať se to neplete. Ano. Natočit to by byl špagety western. No, tak nevím, jestli špagety, jestli ne knedlík western, ale e, jako jsem rád, že vás to pobavilo. Já jsem nad tím nevěřícně vrtil hlavou, protože to je tohle opravdu, to se musí stát to byla názorná ukázka inteligence příslušníků STB, tak ano, tak někteří tedy nějakým kritickým myšlením a plánováním a o, skutečně nebyli obdařeni. To, to je samozřejmě fakt, to, to nikdo neokecá. Pokud jde o subjektivně nejdivnější případ, já bych tady ještě připojil akci Brdy, protože akce Brdy a střílení nevinného křoví v průběhu několika hodin, vystřílení nějakých, kolik to tam bylo, 6000 tisíc nábojů, to si myslím, že jako snese srovnání. Já se divím, že soudruzi vůbec přežili. No, tak kdyby došlo na palbu, tak míněno už na jedoucí vozy, tak to, to, to teda, to nevím, tam jich, kolik jich tam mohlo být, takových 12 určitě chtěl bych vidět, jak by dopadla ta verze autobus a umělecký sbor SB. No já si myslím, že tam taky hrozily škody, hlavně v případě, že by uh, taktická situace je přinutila vytáhnout hudební nástroje a zkusit nějakou produkci. To, to si myslím, že tam by ty škody mohly být ještě, uh, ještě větší. Uh, Jirka Maradé, jestli jsem začal psát další knížku. Pořád píšu nějakou knížku. Uh, to uh, bez psaní knížky bych to asi už v poslední dobou úplně nebyl já. Tak uh, na váš opakovaný dotaz. Uh, jak to celkově dopadlo s těmi četníky, jako jejich životní osudy, povězení? případě děkuji za odpověď, případně není za co. Uh, tam byla, tuším, v 60. roce docela velká amnestie. Mám pocit, že většina z nich se jí dožila a že někdy kolem toho roku 60 byli propuštěni. Ale to teď tady skutečně vařím, vařím z vody, protože to tady teďka, tyhle materiály k dispozici nemám. Krásně jsem se pobavil, dovolte mi malý dotaz, je šance, že bude náhradní termín za zrušenou besedu. Uh, jo, akce Národní knihovna a večery s badateli. Prosím pěkně, já vám ještě v tuhletu chvíli nedokážu říct, co se to děje, a jak se, to, jak se to dořeší náhradně, protože já to prostě ještě nevím. Ono je hezké, když jsou věci naplánované, ale potom nějak jinak dopadají. S Mirkem Houškou jsme se jsme pobesedili, jak jste asi viděli na Facebooku, s Vláďou Šiškou jsme nepobesedili a já teď budu muset pobesedit ještě na dalších místech, aby jsme... Tak nějak jako všechno ujasnili a vyleštili, a jakmile budu vědět, tak vám dám vědět, protože teď zkrátka prostě úplně nevím. Takže víc, víc k tomu říct neumím, takže tedy ani neřeknu. Zároveň, co se týče nadcházejících týdnů, tak příští neděli asi nebude úplně běžný stream. Ono, já si úplně nejsem 100% jistý, zda bude stream. Je dokonce možné, že bude jiný druh streamu, a sice stream takový, řekněme, jakože late night, a ne jenom úplně se mnou. S tím taky souvisí to, že ono by to bývalo bylo po třech nedělích, tento pátek vyšlo, že by byla late night, Jenomže já jsem se prostě v pátek vrátil z primátského natáčení tak strašlivě zdrchanej a tak strašlivě pozdě, že už tak nějak duch nezvítězil nad hmotou. Tak se omlouvám, zkusíme to posunout, ale je to všechno tak, tak logisticky složité, na plánování, že vám teď neumím úplně přesně všechno říct, protože se to ještě všechno musí nějak vystříbřit. Zároveň bych rád řekl, že pokud se nestane něco ne, řekněme, ne, neblahého, jak říkám, tak bych chtěl říci, že nadcházející měsíc bude, řekněme, vyhlásil bych ho za mezinárodní měsíc o Týlie Vranské, protože to vypadá, že za prvé, že za takový měsíc budeme vraha o Týlie Vranské znát úplně všichni. To za prvé a za druhé, když se podaří, co se dařit má, slovy Michala Davida, tak byste tady mohli na tomto kanálu mít exkluzivně něco navíc a hned, jak to bude k dispozici. Takže bych vás chtěl pozvat k dalšímu sledování. Vyplatí se to. DK, brdy a tohle je nejlepší, já chci víc, prosím. Milý DK, za prvé děkuji za donate, za druhé, jakmile objevím něco podobně praštěného, hned to sem sypu. Nad tím ještě dotaz z Kipy Prozradíte, o čem bude pořad na primě? No, bude to podobné, kdo jste měli rádi pořad očima Josefa Klímy a záhady Josefa Klímy, tak to bude pří, pořad případy Josefa Klímy, což znamená, že to bude velmi podobné. Já jsem uh, už tam přehodil první dvě reportáže, protože se kompletuje s určitým předstihem. A můžu vám slíbit, že první čtyři až pět reportáží budou o historických tématech. Uh, mimo jiné. Uh, a víte co, podívejte se na to, co já to tady budu vykládat, když se na to můžete kouknout. Uh, ve středu po desátý večer a mám pocit, že vlastně, no jo, no jo, už tenhle týden, nebo už, už, už za tři dny. Uh, takže, uh, tak. Uh, už jen čekám na zprávu, že kdyby tisíc klarinetů je podle skutečné události. <laughs> Protože brdy a tohle dnes je fakt šílený. No, uh, hurá bude host. Kdo? Hurá hádejte. Jinak uh, milí uh, moderátore Zdeňku Strouhale, uh, kódová, uh, kódové sdělení rozhodující je středa buď do středy, anebo výrazně po středě, pokud jde o termín. A, takže tak to bylo, to bylo tady, co se soukromá, soukromá, zpráva. Soukromá Nestálo by za to sepsat knihu na téma střed s blbci? Mám a první příspěvek bankovní úřednice byla překvapena, že záchod a koupelna se nazývá sociální zařízení a ona neví, zda lze čerpat úvěr. <laughs> no, já to mám tak jako možná něco, co by se dalo nazvat střety s realitou. Děkuji za historku. Než půjdeme spát, což ještě 10 minut asi tak bude, tak uh, mám taky jednu. <laughs> co jsem, ale není to zase tak vtipný, ale je to takový, je to takový ze života. Mám elektri, už nemám, měl jsem elektrickou pilu. Pořídil jsem ji se standardní dvouletou zárukou, samozřejmě, kdy myslíte, že se rozbila, nedlouho po uplynutí standardní záruky. Rozbila se už asi někdy v březnu. Tak jsem ji postavil do garáže s tím, ne, postavil jsem ji do šupnu, jsem ji auta s tím, že k ní najdu účtenku, záručák, a uh, respektive, uh, ne, že k ní nenajdu účtenku, záručák, ale že najdu nějaký servis, kde mi opraví. opravy. Mezitím se tady u nás rozbilo ještě něco jiného. Já jsem začal hledat záručák, protože to vím, že to máme tady jenom několik měsíců. A při té příležitosti jsem u. Při prohledávání záručáku našel záručák Bauhausu s tím, že jako je na tu pilu záruka pět let, tak říkám, výborně. Tak e, odvezu to a oni mi ji opraví. To bylo takový hezký. Jel jsem ve čtvrtek do Bauhausu, tak jsem tam takhle dal tu pilu, dal jsem tam ten záručák a říkám, prosím vás, můžete mi to opravit. Paní mě řekla, jděte do háje, protože na to musíte mít účtenku a já říkám, proč bych měl mít účtenku, když tady mám váš záručák. Ona řekla, ne, to prostě musí být záručák i účtenka a já říkám, na co účtenka, když máte záručák přece. Na to mi řekla, že prostě jejich podmínky jsou takový, tak v tu chvíli jsem si uvědomil, že pak, pakliže to je přes ty dva roky, tak oni si můžou stanovit jakýkoliv podmínky, není to jako, že prostě jako, jakýmkoliv způsobem doložit koupy, tak říkám výborně, tak prosím vás pěkně, tak si to tady nechte a ekologicky to zlikvidujte. A paní řekla, ne, ne, my to tady ekologicky ne, ne, nezlikvidujeme a, a vy si to odnesete. A já říkám, a o co, že ne, protože to jsem zase věděl, že kde se prodávají elektrické přístroje, které podléhají tomu zákonu o recyklaci a likvidaci, tak tam prostě mají, je, je potřeba, aby odebírali. Tak jsem říkal, a o co, že ne, Položil jsem tam ten záručák, odkráčil jsem středem a to nejlepší nakonec je, ona ta pila, zatímco stála v té garáži a v kufru, tak z ní začal téct volej. A ne moc, ale tak, aby ta pila stoprocentně, suverénně zasvinila každý místo, kam bude položena. Takže jsem odjížděl s takovým lehkým pocitem zadosti učinění. Já, jak, jsem, jak jste asi pochopili, tak jsem někdy trošičku zlý člověk. Tak, pojďme, pojďme, k dotazům. Konec, konec tady mého vyprávění o nevtipné, o nevtipné historce. Tak, náčelníku, bude vaše beseda putovní napříč republikou jako jestli myslíte večery s badateli, tak to, to nějak jako úplně neplánuju, protože to by bylo logisticky strašně složitý. Ale v případě, že jsem někde, někam pozván, tak se snažím vyhovět. Na konci září bych měl kousek od Brna přednášet. A, to je teď. a vlastně na konci zájiště ještě budu mít přednášku ve Františkových lázních. Vidíte, téma dnešní. Ale Groza, Donate, děkuji za něj. Bude ještě nějaký díl věnovaný zaniklým vesnicím, něco na způsob videa o zaniklé obci zahrádky, které už zde bylo zveřejněno. Děkuji za Donate a pokud jde o dotaz, tak mám ještě natočený, natočený zbytky železniční tratě, která vedla do Velkých Kralovic nebo do Dolních Kralovic. Je tam jeden právě jeden nádherný most, tak se ještě chci vrátit k dálnici D1, k Želivce, ale zaniklé vesnice zatím teda nemám nic natočeného. Michal Matík. Měla ta pila motor Honda. Jednu Hondu jsem rozchodil po třech letech stání a jezdí pěkně. Ne, prosím pěkně, toto byla elektrická pila, která v okamžiku, kdy řezala, tak se zastavila a už se nerozjela. A byla to taková jedna z těch jednodušších, takže si stejně myslím, že by to nikdo neopravoval. No, takže by to dopadlo tak jako tak. Elektrická pila Maserati. No, no jasně, ano, ano. Jak v tom má prsty místní major Strouhal, to, to teprve bude rodeo, kam se hrabe major Vacek, že kolego? <laughs> no, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tak, tady teďka mezi vámi uh, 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 nějaká záhada v Častrově, v úterý tam jedu. A mý vůbec netuším, kde je Častrov. Tak uh, úplně ne, Kousek od čeho. Zase to místo musíte vyvolat, jak čert Fausta. <laughs> Faust čerta. že <laughs> bych měl skončit. No, tak jak si mě pozvali, tak jako. Tak mají. Každopádně, pokud jsem nepoděkoval Michalovi Matějkovi za donate ještě jednou, tak činím. Tak, dneska jsem viděl v kyně upoutávku na film o mašínech. Půjdeme všichni hromadně. Hej, to zase. To by, mohlo, to by mohlo dost lidí naštvat. To by mohly být nějaký protestní akce proti filmu. Ne? Tam se jde 50 lidí a řekneme, že to jsou komunisti se všemi svými voliči. Hm. E, tak. E, Půjdeme a náčelník to platí, když se nerozhoupal udělat stream. <laughs> to jsem zvědavej. Když se finský krajánek přijede sem podívat do kina. Hm, hm. Hm. Dále, náčelníků náčelníku Časomíru k doplnění mám, med přidám i s donatem kanice, nebo až koncem září okolo Brna. já to nechám na vás. To, co kam mě zvou, to se jmenuje Creepycon. Je to o strašidelných věcech. Tak jsem zvědavý, co si tam, co tam budu vyprávět. Náčelníku u nás, u Brandýsa nad Orlicí, je stará trať i s dlouhým tunelem. Uh, tak jestli je funkční, tak bych do něj neles. A uh, tak v Častrově pohřbený Jakub Hron Metánovský. No vidíte, tady se najdou informace, které já vůbec. Máte svatou pravdu. A o čem to vlastně hovoříte? Fakt, uh, fakt jako úplně já nemůžu mít v hlavě úplně všechno. Creepy mi něco říká. No já jsem tam s chodou okolností křtil, nebo bylo to jeden ze dvou křtů právě té knížky, ze který jsem dnes vytáhnul na světlo boží příběh té uh, hazlovský stanice. Takže po letech se pachatel vrací na místo činu. <laughs> Náčelníku, já se na vás přijdu podívat rád, jen se nebojte klidně i na housku příští rok. A vlk taky sliboval, jo. To jsem teda zvědavý. Uh, tak uh, pojďme se podívat, jestli jsem něco nepřehlédnul, ale mám pocit, že dneska. Uh, tady uh, poznámky k Primě a uh, poznámky k pořizování televize. Uh, víte, ale já mám pocit, že ono to bude i ke schlídnutí online, si myslím. Takže, takže jako netřeba pořizovat i televizní přístroje. Časomíra může být v berouněk odběru medovina, víno, bílé, červené i růžové. Jej, to, to, by mě bolela hlava. Když už hovoříte o záhadách na Hřbitově v, Litni, v, v Libni, pardon, já tady mám Liteň blízko, na Praze 8 je pohřben člověk, na jehož hrobu je napsáno, že to byl ředitel vesmíru. Fakt to te... Pozůstali byli škodolibější, než by se dalo čekat v tom případě, nebo pokud to bylo jeho přání. Zajímavé, neslyšel jsem o tom. to mi připomíná téma servít je vůl, to by taky stálo za zpracování, ale tam to, tam to chce podrobný výzkum, který tedy nevím, jak bych se do něj, jak bych se do něj pouštěl. Ještě teda nemám první článek řetězu. Za který bych to mohl chytit. Tak to, máme 9 hodin. Dámy a pánové, to byl poslední prázdninový stream. Pak už všichni do práce, teda já ne, já jsem v práci pořád, takže všichni za mnou. Každopádně děkuji vám za. Strávený čas se mnou tady na mém kanálu, těším se zase někdy příště. No a očekávejte, doufejme, informačně bohatý podzim. A jak říkám, Otýlie Vranská je na spadnutí. Takže dobrou noc a nebuďme píce.